Tohle je nádražní hala. Nádhera, co? Tady jsou dveře. Takhle vyjdete pěkně ven. Je to tady šíleně rozkopaný, jo? Tady je prosklená budova, ke které se musíte dostat. Takže půjdete takhle pěkně doleva. Doleva a pořád po tramvajový ostrůvku. Až úplně nakonec. Doufám, že je mě slyšet přes tady ten randál všude. Nemyslím randál jako randál, ale randál jako randál. Tak. Ještě kousek. Jo, říkám, tam ta skloněná budova, ne ta velká, ta malá. Už jdeme dál. Aspoň se můžete pokochat krásami mého rodného města. Po pravé ruce bagr, po levé ruce lavečky. Počmáranej sloup, to je všude. Hele, já potřebuju na ten přechod, nejezdí mě tam. Nesouvej mě tam. No tak až odsouvá ten bagr, tak tady je přechod. Teď takhle pěkně přejdete. Úplně až na druhou stranu. Na prvním přechodě se rozhodli, že nemusíte, tady auta nejezdí. Na tom druhém už by to chtělo, ať vás něco nezajede. Doleva, doprava. Dobrý. Tak. Nemusíte se vůbec bát, všude jsou takovýhle jakože označníky. Jo. Vidíte to? Přestupový výlukový uzel. U nás se myslí na všechno. Takže půjdete takhle pěkně kolem té fontánky. Tak. A vidíte, jak tam zastavuje ten autobusek? Tak přesně tam je zastávka. Tam nastoupíte na autobus, který bude označený X. A ten pojede takhle pěkně dozadu. Vidíte to? Takhle. Až tamhle dozadu, přes takovej most. Tam vystoupíte na zastávce, která se jmenuje autobusové nádraží Podchod. A musím zpátky, protože mě jede další vlak. Protože jedu do Konice se podívat, jak to tam vypadá. Takže říkám, autobusový nádraží Podchod. Tam vystoupíte, vlezete do podchodu a vylezete na autobusovém nádraží. Já se tam pokusím ještě během týdne skočit a natočit to tam a podívat se, ze kterého to jede nástupiště. Když to nestihnu, budete to muset hledat sami. Tak, jako instruktážní video už by to mohlo stačit. Nebo si budete myslet, že jsou plnej magor.